tam trošku síla, neprat se s ním při tom zvedání. Důležitý je v tomhle větru jenom, abys ho podběh, aby byl jenom ten padák nad tebou, jo? To je celý. Kdybychom ho rušili, jedna ruka, jo? Takže nervat nikam, jenom to držet na plí. 1, 2, tak ozvi se. 1, 2, slyším. Tak bude startovat Honza, jo? Ano, Honza, OK. Chci se si trošku přidozděl, počkej si, jo? Počkej si a my si jenom od kopce, hezky sedíme do dálky a míříme od kopce, jo? Super, zatím nic nedělá, počkat si, vidíš, ty to je nahoru, jsme připraveni dojít a trošku přibrzdit. Dobrý, a furt míříme od kopce, já vím, že ještě pořádně nesedíš, tak vydrž, jo? Tak, furt míř od kopce. Dobrý, super. Tak, teď to pušť a sedni si šup, pušť to a sedni si. Dobrý, zjít vědičky a furt letíme od kopce. Tak a musíme koukat přes 2 body, aby jsme viděli, že nás to neunáší kam nechcem. Zase tě to doprava, jo? Takže musíš se nakonec doleva a dívej se do dálky, jak jsme se domluvili na ten špičatý kopec a nějaký brkaní. Tak a udrží na tenhle kurz, výborně. Bezvadný. No teďka, když to nehází, tak si zkusíme ty uši, takže i s řidičkama vezmeš kráč, dosáhneš pravou a zatáhneš. A držíš to, podívej se nahoru, nádhera. Furt je držíš a zaklen se s ním doprava, to je od kopce, pořádně na přes nohu, tak, krásně to zatáčí, dobrý, sedmej trochu, nepouštět a doleva. A furt jsme podívali, to je proti takový. Pořád proti takový. Tak, výborně, teď si sednu levě a pustím to, super. Tak, úplně hned na to je zvlák, výborně. A jenom letíš levě teďka, pořád směr na tento.
zatím drží dobrý směr, tak on to pořád pokračuje v tomhle směru. Jo, super, hoď si takhle prostředkami těch polí, kdyby cokoliv, aby mohli přistát na poli, ať nejsou blízko kopce, jo? Jo, ještě jsme vysoko. A fouká nám lehce od východu, někdy se to více rovná, fouká od parkoviště, ale budeme přestávat normálně proti tomu východu, jo, rovně. Jo, získy máme dost, takže pořád pokračuje v tomhle směru, jo. Pak už budeme dělat nějaký zatáčky doprava doleva, ale zatím pořád rovně, jo. Musíme se dostat blízko při stávečce. Ještě jenom informace, východ je tím chvílem, jak letíš, jo, Honzo, takže potom ti tak radí, že v tomhle směru se bude dosedat. Pojď si ještě zkusit uši, jo, co zbavíme vejšky trošku. Tak na to přerušíš. Tak máme dobrý. Ano, super. Tak řekni si, kdy vypustit, jo? Já to teď nevidím. Jo, tak chvíli ještě na těch uších, můžeme klidně pár vteřin a pak to pustíme. Pořád v tomhle směru. Tak. Dobrý. Tak pustíme uši. Tak, chvíli jenom rovně. A dáme zatáčku o 90 stupňů směrem ke kopci. Musíme se vrátit do kopci. Pojď, zatáčkej. Hezký nápad, hlavou za popruh. No, super. Povolit. Stačí. Chvíli jenom rovně, ještě to nezatáčej, ještě ne. Tak, připrav se napravo a teď na 180. Hop, nápad. Zatáčej. Ještě. Skvělý, povolej, sednou se rovně, chvíli jenom rovně. Připrav se na levou a zase o 180 a zase zpátky. Otáčej. Staví se kontakt se. Tak, ještě k kopci. Skvělý, stačí. Chvíli jenom rovně, takhle tímhletím směrem ke kopci, už to nezatáčej. Tak, připrav se napravo a podpravo zpátky. Super, stačí. Teď dáme levou, jenom o 90 stupňů, levou, 90 stupňů a letíme jenom rovně, jo? Tak, dobrý. A jenom rovně v tomhle směru, jo? Začalo zase víc foukat, tak se musíme dostat blíž při stávečce. Už nebudeme dělat žádné zatáčky, necháme to takhle prostě kloubat. Jo, tam je nějaký stoupák, to nevadí. Tak, přerodíme tam stoupák, udělám zatáčku o 90 stupňů ke kopci. Tak, přeprav se a doleva ke kopci, hop. Tak, ještě. Skvělý, povolit. Tak, přeprav se na pravou a pravou zpátky, hop. Jenom rovně. Jenom si ty předstřely, jo, když si přejte, že ten parák jde hodně před tebe, tak lehce přibrzdit, jo. Pořád v tomhle směru, ještě. Můžeme být lehce víc vpravo. Tak, dáme lehce víc vpravo. Dobrý, povolím. A jenom rovně přeprav se na levo a levou 180. Otáčej. Stačí, povolím. Tak a já pravou, teď mám 90 stupňů. Pojď. Tak a dotočíme. Dotočíme to doprava ještě o kousek, o 45. Ještě víc doprava, jo. Dobrý, stačí, povolit.
hlavu, zpátky. Otáčej. Tak, ještě víc doleva. Povolím. Chvíli jenom v tomhle směru. Připrav se napravo a pravá závěrečná je jenom rovně. Pojď. Vystoupit ze sedačky. Tak, přidrží se na 20%, protože nám tady fouká. Jedno noho dopředu, přestáváme zde vždycky na jedné noze. Kouká dopředu, ne pod nohy. Tak, super. Ještě nedrží, ještě ne. Vždycky pomalu začni, pomalu. Ještě ne. A teď plná brzda. Zvednout, otočka a plná brzda. Super, krásně přistání do nohy, na jedné noze, paráda. Krásná baletka. Tak Honzo je na zemi. Viděli jste, slyšeli jsme, chystá se Nikola na oranžovo-žlutém, jo? Ano, Nikola na oranžovo-žlutém.